Tak ahoj, vítejte u dalšího malovacího videa. Já vám v rychlosti ukážu, jak dopadl obrázek, který jsme společně dělali teď na posledních třech videích v té Zemli snové. Takže jsem ho nakonec dokončila předevčírem a celý ten obrázek dopadl takhle. Tak, byla to fuška, ale docela jsem si to užila, jak to bylo těma barvičkama, tak fakt to bylo super a musím si říct, že na to, že vlastně to byl takový nějaký můj první seznamovací pokus, tak z něho mám fakt velkou radost. No, to bylo na začátek a já tady mám na dnešek připravený Měhy plné čarovnosti od Klárky. Vybrala jsem si tady ten, nebo vybrala, já tady jedu postupně. Takže tady mám obrázek, který následuje v řadě. A napadlo mě, že bych zase udělala pozadí těma perleťovýma barvičkama, stejně tak, jako jsem dělala v té Zemli snové. Jsou to vlastně tyhle ty barvičky od firmy Royal Langlikel. Snad to říkám správně, krkolomí. A zase bych je vyzkoušela na trošku jiným papíře hlavně. Abych taky věděla, jak se chovají i jinde. Pokusím se vám u toho zase postupně něco málo říct. No. Já mám v plánu tak trošičku dát na ten vrch, nevím proč, tady tu perleťovou, ten odstín prostě takové té červenavé, růžové, asi něčeho takového, jak to psát. A pak bych k tomu chtěla asi různě odstupnit. Možná jsem si říkala, že tady bych dala tu do červena, tady bych dala nějaký světlejší odstín a tady dolů. Vlastně bych chtěla dát možná nějaký ten odstín z té zelenkavé, ale to ještě uvidím, jak to tady bude vypadat tak nějak postupně. Takže teď si vezmu tohle a to je vlastně tady ten odstín. Můžeme se do toho pustit. Jinak teda musím říct, že v té Zemli snové se mě s ním malovalo fakt krásně. Na to, že to byl takový nějaký první pokus. A teď si musím nějak pěkně natočit tu omalovánku, abych na to i dobře jakože viděla. Jediný problém, co jsem pak jakoby měla s tím, byl v podstatě to, že když jsem si zajela někde do těch místeček, kde jsem nechtěla, tak vlastně tam ten flíček od té barvy už mě pak sice šel zamalovat, nejste výmáčku, zase neskažou, šel zamalovat, ale při takovým nějakým tom, jak se říká, blížším zkoumání, já jakoby okem, pohledem, jsem ho tam pod tím odstínem té pastelky viděla. Jo, takže to je tak asi
takový možná, co zatím ještě nevím, jak úplně vychytat, ale ono asi bude možná stačit, že si budu dávat víc pozor, jakože abych abych si do těch míst, kam tu barvu nechci, tak abych si zbytečně nezajela. Alebo bych to možná mohla zkusit jako víc roztáhnout vodou, tak jak jsem to pak dělala u těch těch druhých vodových, co jsme tam v té země dělali zase z ty houbičky. Ale říkám, no, co to ještě fakt, abych se s nima naučila víc pracovat, no. Jinak teda už si zvykám na to, že ten akvarel, tak jak jste mě psali, tak vlastně dělá takovou trošku tu flekatou, jak to říct, strukturu, nebo ten flekatej povrch zanechává. Takže mě to ani tolik už jakoby nevadí a nacházím v tom takový nějaký to, jak to říct, kouzlo akvarelu. Trošku přivřít okno, nějaký průvan, tak mě to tady trošku víc, nebo trošku rychleji schne, než bych chtěla. Fakt se mě hrozně líbí, jak ta perleť na tom obrázku dělá ten krásný efekt. A tady musím teda říct, že tak jak v té zemi je snové, tak se mě s nima dělá stejně pěkně. Tady zatím taky. Zkoušela jsem je ještě na pozadí v chaloupkovánkách. Tak, v chaloupkovánkách. A musím říct, že na to, jak je tam ten papír jakoby silnej a že snese fakt jako všechno, tak já jsem měla malinko problém s tím, že jak to říct, hlavně jsem nepřišla na důvod, proč to tak bylo. Prostě mě tam trošku ten papír fakt zlobil, jako až bych řekla, že se mě malinko snad začal nějak jakože žmolkovat, nebo drhnout, nebo já nevím, jak to tam, co to tam prostě dělalo. Přitom jsem používala vlastně, nebo dělala jsem to stejně, tak jak to poprvé. A úplně fakt jako nevím. Nevím, čím to bylo. Jestli tím, že tam byl ten povrch, nebo že je tam ten papír jako fakt takovej drsnější, jinej trošku. Musím to vyzkoušet ještě určitě znovu. A asi i těma druhýma.
vodovkama. Protože fakt mě zajímá, čím to bylo, nebo jestli vás napadá, nebo jestli vy víte, čím by to jakoby mohlo být. Protože jako nemám pocit, že bych dávala nějak míň nebo víc vody, než v těch předešlých omalovánkách. Možná mě jako přišlo chvílema, jak kdyby ten papír tam nějak jakože sál rychleji. To je možný, no. Nevím. Ale já to zjistím ještě. Každopádně tady jsou super. Krásně se roztírají. A musím říct, že dělají ten efekt moc pěkně zase. Tak. No, trošičku se teda vlní ten papír. A to nebude zase takový problém, zase rovná. Zavřu a zatížím a bude. A asi nakonec teda, když už tady tak tahám tu barvu dolů, tak tam přidám asi už jenom jeden odstín. Ať to není zase tak strkatý. Jinak jsem se dívala, že na s Bohem Nudo mají ještě jednu sadičku tady těch perleťových. Je jich tam o pár odstínů víc teda. A ale oni teď nemají dostupný. Nicméně, to jsem nechtěla říct. Chtěla jsem říct to, že vlastně existuje ještě teda o něco větší ta sada a že jsem zjistila, že ho mají na ukačky na radosti, takže protože nás Bohem Nudo teď není dostupná, i když ho tam mají v nabídce, ale dostupná teď není. Tak mám trošičku v plánu, že bych se ještě pořídila tu většinu. Hlavně ono taky tím, že tam úplně není jakoby velký množství té barvy v každé té lanvičce. Tak já budu mít tak i tak trošku jako do zásoby, no. Tady už to dělám jen tak jako že si to chci roztáhnout fakt do té světla. A vlastně tady za světlejší přejedu. Pak tím dalším odstínem. Tady jsem dala asi už trošku víc vody, tak je to takový trošku
jiný. No, takže na radosti je mají a... objednám se tam asi s největší pravděpodobností. Myšleno teda tu větší sadu. Když už jsem se tady v tom tak jako rozplácla, v tom, co jsem vám potřebovala nutně říct. A nějak jsem to úplně nedotáhla do konce. No. Tak. To. Kdyby dostanu do té světlejší a ten druhý odstín ještě přejedu. Jako by přesto, aby se to tak nějak propojilo. Tak jak jsem to dělala asi od toho minulého pozadí. Jinak teda jsem ráda, že na mě koukáte, i když vám teď u toho tolik jakoby nepovídám, jak z začátku. A doufám, že vás to teda baví i stejně tak. Mám už tady zase naplánovaný čím, co bych chtěla jakože do dalších videí trošku. Takže. Nějaký ten malovací plán tady pořád ještě mám. A tady jestli si všimete, tak jak jsem dala víc té vody, tak mě to tam udělalo trošku takový ošklivej. Jak to říct? No, takovou ošklivost na papíře, tak snad to půjde zamalovat. Já to asi už nechám takhle, tam bych dala nějaký ten světlejší odstín k tomu. No, tady, jestli jste si všimli, nevím, jestli to uvidíte, tak co mě udělali ty líhový markery. Já jsem si tam nedala pod ten obrázek, když už byl hotový potom. Samozřejmě předtím, když jsem to dělala, jsem to měla podložený, to je jasný. Ale pak jsem si tu podložku, jakoby ten ubrousek z toho oddělala a tady ta zelená vlastně mě tak jako hezky propila, i když už to bylo potom hotový. Takže doufám, že se mě to snad podaří nějakým způsobem zamalovat teďka. No a teď jsem tam chtěla dát za ten odstín. Trošku mě láká použít tam nějakou takovou tu zelenou. Buď tuhletu, anebo tuhletu. Asi, aby to bylo takový rozsvícený, tak asi bych dala tuhletu. Takže to je tady vlastně tato. No, dáme tam tu. A uvidíme, jak to bude vypadat.
Hlavně doufám, že se mi podaří překrýt tam tu ošklivou skvrnu, co se mi tam teď vytvořila na tom papíře. Ježiš, že se omlouvám, jestli tam teď slyšíte nějaký dětský křik nebo něco. Tady od sousedů. Jo. Ty děti jsou tak extrémně vzteklí, že někdy teda to stojí za to. Tak doufám, že vás to tam teď nějak neporušilo. Že vám tady příjemně jakože cvrčí. Taková jako... A ty další okolní věmy, který nás tady ruší, že se tak nějak vytratí. No. Tak a trošku to ještě přetáhnu až tady k těm obláčkům zase. Jinak jsem teda strašně ráda, že jsem zase někoho inspirovala z děvčat. Že jsem... Psali jste mě právě, že jste se nemohli taky přimět k akvarelu, tak jak já jsem s tím měla problém z začátku. Tak fakt jsem ráda, že jsem inspirovala trošku. To mě vždycky hrozně potěší, taková zpráva. Já teda doufám, že vy jste s tím akvarelem úspěšnější než já zatím. Protože to, co se mě tady teďka tvoří, vypadá tak jako trošku zvláštně. Ale doufám, že výsledný efekt bude uspokojící, aspoň trošku. No. No, já jsem z nich na 13 těch barev, no. A musím říct, že si to teda fakt užívám, tohleto, protože nejenom, že to jde rychleji, jde velice rychleji než pastelkama, je to zase úplně jiný, než když třeba dělám markerama, jo. A je to úplně úplně odlišný, no. Prostě i to, co to vytvoří na tom papíře. Je fakt moc pěkný. Jinak ještě musím trošičku upravit informaci, kterou jsem vám řekla v minulým nebo předminulým videu o těch vodovkách od firmy Nassau. To jsou vlastně tohle ty.
Nevím, proč jsem byla v přesvědčení, že jsem viděla na radosti, že tam Káťa má více těch sad s odstínama. Tak to tak prosím vás není, spletla jsem se. Ale furt jsem byla z nějakého důvodu v domnění, že jsem tam viděla přesně tyhle cty. A s něčím jsem to spletla. Takže tady trošku moje špatná informace. Má tam Káťa jenom tady vlastně tu sadu, kterou mám já pořízenou. Furt jsem tak nějak přemýšlela, s čím jsem to mohla jakože zaměnit. A nedostala jsem se jakože k nějakému spolehlivému závěru. Takže nevím proč. A nemohla jsem si to splést ani s těma perleťovýma, protože jednak vypadají jinak vzhledově, že jo, o tom žádná. Jsou to perleťovky a to vím, že ty tam byly jenom ve dvou sadách. A fakt jsem byla přesvědčená, že tady těch tam měla víc a nic. Není to tak, jo, takže tady moje oprava za špatnou informaci. Ale ono je toho takový neskutečný množství, že fakt někdy se to hrozně plete. A pro mě, jak jsou tady ty vodové barvy takové, jako že ještě furt neznámá, tak mě bude i chvilku trvat, než si úplně jakoby tak nějak zapamatuju všechny ty firmy, ty výrobce a no, mě rozumíte. Tady ty druhy, kolik jich je, tak. Já vám tady dneska zase trošku chratím, pardon. Ty strašný boje s alergiemi. No, ale jako myslím si, že jsem nakonec zvolila dobře, že jsem dala ten spodek tou zelenkavou. Protože fakt, teď když to vidím úplně, tak se mi to tam moc líbí. A vlastně i mě to pěkně překryje ten flek od té předchozí strany. A jak jsou tady ty klárčiny omalovánky, vlastně ty obrázky, že ona je nemá až tak extrémně detailní, jak a droboučky. Tak jak byla ta zemle znova, tak se mě tady i daří pěkně udržet si odstup od těch obrázků, kam vlastně tu barvu perleťovou nechci.
No jinak, kdybyste měli nějaký nápad, nebo kdybyste chtěli zmalovat nějaké konkrétní omalovánce, třeba konkrétním druhem pastelek nebo něčím, tak mě určitě dejte vědět. Jsme tady půl hodiny a já jsem vám za půl hodiny tady předvedla akorát kousek pozadí. No. Teď jsem se vůbec nedívala, jestli tam něco vidíte, nebo jestli jsem zase nebyla mimo. Ty kláčení skřídci a ty obrázky jsou naprosto, naprosto úžasný. Mám hrozně ráda. Doufám, že se mě podaří a budou, nebo a bude tady ten díl v podstatě další dokončený. Protože těch obrázků už mě tady moc nezůstává. Tak bych byla ráda, kdybych měla další její hotovou omalovánku. A vlastně ten první díl mám hotový, že jo? A kdyby se povedl i tady tento, tak by to bylo super. Tady ještě přemýšlím, taky bych dala kousek. Co se týče potom pastelek, kterýma budu pokračovat i na tom obrázku, tak s největší pravděpodobností, protože mám teďka furt ještě vytažený hujky, tak asi vezmu hujky. A nebo možná Limidix, ty mám taky nechaný vytažený ještě. Protože ty bych taky chtěla určitě ještě s váma, teď jsem do vás drkla, pardon, s váma na video. Nevím, jestli budu v dalším videu pokračovat tady na tom obrázku, nebo jestli už vezmu něco jiného. To úplně jako promyšlený nemám. Každopádně obrázek.
Když bychom nadělali v dalším, tak uvidíte zase hotové v dalším malovacím videu. Tak a teď tady musím trošku doufám, že to pěkně překryje, že to tam nebude. Ale jo, jde to pěkně. Tam byla taková ta prapodivná skvrna. Jak jsem tam dala víc té vody. A musím teda říct, že i ty barvičky teď jako třeba si to nejsou úplně malý plochy nebo tak. Tak zatím nemám pocit, že by nějak extrémně ubývaly. I třeba to, co jsme dělali v té Země snové, tak vlastně tam jsem měla ty dva odstíny, že jo, tam byla fialková a nebo fialová a ta světlá růžová. A musím teda jako říct, že na té paletce to není skoro vůbec vidět, že by se mi tam nějak víc jako potřebila. Nicméně tohle je takovej docela jednoduchý obrázek, takže si myslím, že že bych ho mohla mít docela i rychle hotovej. No, ještě kousek a bude to. Taková malá plocha. A stejně... Nebo malá plocha. Jednostranný obrázek jsem chtěla říct. A stejně... To tady dělám 40 minut. To je konec se mnou, fakt. No a já teda dodělám tady ten zbyteček. A myslím, že pro dnešek by to mohlo tak trošku stačit. A na příště bych zase vzala něco jiného, mám nějaký rozpracovaný obrázky, takže bych mohla třeba pokračovat v nich. Uvidíme, co vymyslím.
No, až to zaschne, tak na to musím mrknout, abych to měla jakoby pěkně dotažený. Tak a pozadí teda vypadá takhle. To trošku odálím. To vidíte celý. Teď to nechám uschnout pěkně a uvidím, co to udělá potom, nebo jak to bude vypadat. Nevím ještě, jestli tady jsem to třeba neměla nechat bez toho přetažení, ale s tím je to ještě mokrý, takže to trošku klame. Každopádně já si myslím, že jsem spokojená a budu se na vás těšit zase někdy příště. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně a ahoj.